Tak tady je můj parťák, co se mnou jel na kánoji po řece Šišigol. A tady je vlastně konec naší cesty. Na soutoku s řekou Džoločgol, která přitéká tady zleva do Šiškidu. Teče vlastně tamhle z těch hor. No a řeka Šiškid teče vlastně tady dál směrem k hranici až do Tuvy, no, do Ruska. Nikde ani živáčka, za celou dobu jsme nepotkali žádnou živou duši. Tak snad sátany teda. Ještě jednou pohled po řece. Do dálky.